Že nejdeme? Ne. Koukli jsme se na pořad. Koukli jsme se na YouTube a koukli jsme se na ty jednotlivý díly a pak jsme si řekli, že jo. Ne. Ne. Ale víme, proč jsme tady. To tušíme. No, my jsme nad tím přemýšleli, protože jsme se taky koukali i na tohle z toho. A říkali jsme si, protože on má rád technologie. A protože my se vlastně pohybujeme v této oblasti, tak jestli by se třeba nechal léčit na základě toho, co by rozhodla umělá inteligence. Máme ho. Teda já jo, já nevím, taky, jak ty. Ale já se tě držím a říkám, že to dobře dopadne. Děkujeme. Děkujeme.